Golf má velmi komplikovaná pravidla a bohatou historii. Je to fascinující sport. Každý pokus o jeho věrnou simulaci v deskové hře byl ale zatím poněkud rozpačitý. My se proto nebudeme pokoušet simulovat golfové odpaly, ale zaměříme se na vědomosti. Představujeme první kvízovou hru, kde si prožijete příběh nádherného golfového odpoledne na 9jamkovém hřišti a přitom můžete ochutnávat momenty z golfové historie nebo si opakovat pravidla. Naše hra vznikla ve spolupráci s Českou golfovou federací. Doprostřed hrací plochy položte hrací plán. Každý hráč si poté vybere svou figurku a položí ji na odpaliště jamky číslo 1. Dále hráči vyberou tematický okruh karet, buď karty GA, které obsahují otázky z historie a golfových reálií, nebo karty GP představující otázky z pravidel. Samozřejmě si mohou hráči vytvořit i mix těchto karet. Karty zamíchají a položí v balíčku vedle hracího plánu. Hráči si vyplní skóre kartu. Cílem je projít hřiště s co nejnižším počtem ran. Rány hráč získává nejčastěji za špatné odpovědi a někdy i vlivem náhody po hodu kostkou. Na každé jamce musí hráč absolvovat několik kroků. Prvním krokem je rána z odpaliště. Hráči postupně hodí kostkou a postoupí o příslušný počet polí. V druhém kroku si hráči volí otázku. Začínají postupně podle vzdálenosti od jamkoviště. V našem případě začíná Lion na políčku číslo 2, protože je dále od greenu. Lion dle své dispozice na plánu může volit maximálně otázku na par nebo otázku s nižší obtížností bogy. Nezapomeňte, že volbou obtížnější otázky hráč riskuje udělení extra trestné rány v případě špatné odpovědi. Otázku i varianty odpovědí čte vždy protihráč. Lion volí par. Finn mu tedy přečte otázku. Jakou přezdívku měl Američan Lee Trevino a proč? Za A veselý Mexikán pro svůj původ a veselou povahu, za B krásný Ital pro svůj původ a sympatický vzhled, za C zuřivý šampion pro svou schopnost hodně vyhrávat, ale i neschopnost přijmout porážku, nebo za D mistr suknička, často a rád nosil skotské sukně a další prvky oděvu. Protože Lion nezná správnou odpověď, tipuje špatně za C, tedy zuřivého šampiona místo správné odpovědi za A, veselého Mexikána. Lion tak získává 1 trestnou ránu a musí pokračovat další otázkou bogy na stejné kartě. Finn pokládá další otázku. Ve kterém roce a kde se poprvé hrál turnaj European Tour v některé z bývalých socialistických zemí? Za A v Polsku v roce 1992, za B v Maďarsku v roce 1995, za C v Rusku v roce 1991 nebo za D v České republice v roce 1994? Protože Lion neodpoví ani na podruhé správně, má na kontě druhou extra trestnou ránu za špatnou odpověď. Protože na kartě již není další otázka a Lion odpověděl všechny otázky špatně, zapíše do své skóre karty výsledek double bogy a k tomu ještě 2 extra trestné rány za 2 špatné odpovědi. Nyní pokračuje Finn. Jeho pozice je o trošku lepší. Finn hodil 4. Na políčku je vedle čísla 4 malé číslo 3 v kroužku. Číslo značí, jaký nejlepší výsledek, tedy nejnižší počet ran na této jamce, může hráč dosáhnout. Tomuto počtu ran odpovídá i výběr otázky z karty. Hráč může volit otázku pro stejný počet nebo vyšší počet ran. V našem případě na 4. poli číslo 3 znamená 3 rány, tedy otázku na birdie. Hráč však může volit i otázku pro par a bogy. Protože Finn ví, jak skončil Lion, nechce tolik riskovat a volí radši jednodušší otázku na par. Lion mu přečte otázku. Jaké národnosti je Lee Westwood? Je to buď za A Ir, za B Angličan, za C Skot nebo za D Australan? Finn okamžitě odpovídá za B Angličan, což je správná odpověď. Finn tak zapisuje do své skóre karty výsledek par. Nyní se oba hráči přesunují na odpaliště jamky 2. Hráči pokračují stejně jako v případě jamky číslo 1. Nejprve každý hodí kostkou a postoupí figurkou. Poté budou volit otázku dle pozice, na které skončili. Až všichni odpoví, přesunou se na další jamku. Takto postupně obejdou všech 9 jamek na hřišti. Kdo bude mít na konci hry nejnižší počet ran ve své skóre kartě, stává se vítězem hry. Na hřišti se během hry můžete setkat s těmito terénními překážkami. Skončí-li hráč na poli písečný bunkr, hází kostkou. Hodí-li číslo 1, 2 nebo 3, povedl se mu krásný send save a posouvá se na políčko před písečný bunkr směrem ke greenu. Hodí-li však číslo 4, 5 nebo 6, odpal z písku se mu moc nepovedl a posouvá se na políčko za písečný bunkr. Pokud hráč vstoupí na pole vodní překážky, posouvá se za pole a přičítá se 1 extra trestnou ránu. Out.
Stejně jako ve skutečném golfu, hráč si přičítá extra trestnou ránu, přesouvá figurku na odpaliště a hází kostkou znovu. Náhoda. Hráč si na tomto políčku může vybrat obtížnost otázky, jakou chce, od eagle po bogey. Pokud odpoví špatně, připisuje si trestnou ránu, vrací se na odpaliště a hází znovu kostkou. V tištěných pravidlech dále najdete doporučení pro různé druhy her, jako například hru na jamky, hru na rány či turnaj. Finn s Lionem si hru výborně užili a dozvěděli se spoustu zajímavých informací. Snad vás naše hra bude bavit stejně jako tyto dva golfové nadšence.